Super. Jakože bys tím vůbec nezjistil. Si vytisknu třeba trochu. Jo, jako to je fajn, no, už to vytisknuli zbraně. Nechal jsem tam, nebo mám tam takový Nebo 3 velký, tiskárna. jo. Co? Bude mít bylo 3D tiskárna, ne? Můžu to navrhnout. Bude na testování, čeho, nevím čeho. 3D tisku, že? Jo. 3D tisku, ne? Dá vytisknout bradel na chodníku. Proč na radili, proč po celé kompy?